Ahoj, já jsem Zdenek a jsem včera říkal, budu vám povídat něco o volebních obvodech. Je to teď docela aktuální téma dnešní dny a chtěl bych vám popsat, jak jsem si vytvořil svoje vlastní volební obvody a vlastně vytvořil vyšlechtil pomocí genetických algoritmů. Tak. Nejdřív ten volební systém, předpokládám, že všichni ví, že volební obvod je kraj, ve kterém mám trvalý pobyt a volební okrsek je místo, kam budeme volit, kam hážeme ten papír do té urny a že se vlastně rozdělují mandáty a podle velikosti toho kraje každý kraj dostaje víc nebo míň těch mandátů. Tady na seznamu udělali, co jsem chtěl nejdřív udělat sám, ale pak jsem to našel od nich, takže zdroj seznam, výpočty a data jsou z volby.cz. Tady krásně vidíte, jaký je rozdíl. Vlastně tohle jsou pravidla, podle kterých se rozdělovaly mandáty v roce 2017. A tohle je, jak by to dopadlo, kdyby se používaly vlastně pravidla, které používáme teď pro letošní volby. A vlastně tady je potom to spravedlivý, jako ještě v uvozovkách, protože úplně spravedlivý to pořád není, ale ten důvod, proč to úplně není spravedlivý, je, že ty každý kraj je prostě jinak velký. Ale už se to blíží, když se podíváte na to spravedlivý vůzovka, už se ten současný systém k tomu blíží. Nebudu popisovat. Není jasný do kritérium, nebo spravedlivý, v jakém smyslu, že tam jde v roce 2017, když jsi vzal ty výsledky voleb, tak najednou zjistí, že jsou strany, které třeba získaly v volbách 6%, ale mají jenom 3% mandátů. Takže oni, i když získali 6% hlasů voličů, dostali se do sněmovny, tak ale kvůli tomu přepočítávání pomocí toho Dontova pravidla, tak oni dostali jenom polovinu mandátu, než kterou jim dali voliči. Že spravedlivý chápeš, jako Česká republika jako jeden okrsek? Ne, nemusí to být jeden volební obvod, ale musí být ty volební obvody rozdělený tak, aby vlastně k tomu potom dojdu, že to kritérium hlavní by mělo být počet lidí, kteří můžou volit ve volebním obvodě. Vlastně tady celé ty změny, když začnete prostě chtít měnit volební obvody, tak se musíte připravit první, co vás konkurence, pro která se to spočítá a zjistí, že je to pro ně nevýhodné, tak vás obviní z gerrymanderingu. Je to pojmenovaný po senátorovi Jerrym, který byl znova zvolený, tak vlastně tady tohle vytvořil si ten volební obvod tady z toho celého. No a novináři, když to uviděli, tak řekli, to je salamandr, ten obrázek, hezký ho nakreslil. No a tak k tomu začali říkat gerrymander a potom už byl jenom kousek k tomu, aby z toho vznikl termín gerrymandering, který je obzvlášť v USA velmi, velmi citlivý téma, dokonce mají subreddit a existují webové stránky, na které se ptají lidi. Tohle rozložení, protože oni ty okrsky se mění, ty volební obvody z těch okrsků skládají po každý jinak a asi je kolem toho strašný problém, ale nejen v USA, třeba i poslední jsem zaregistroval, bylo taky v Praze, byli obvinění, že si vytváří ty obvody tak, aby mohli vyhrát ve více obvodech. No. Takže je to strašně citlivý téma vlastně. Proč? Protože když třeba máte rozdělení na dvě skupiny lidí, tak vlastně jedna varianta, když máte většinový systém, to není právě proto to u nás není tak citlivý téma jak USA, kde mají většinový systém, tak vy vlastně, když to nakreslíte takhle hezky, tak najednou zjistíte, že pětkrát vyhráli tři a červení vyhráli jak jednou. A řeknete si, že to je přece docela spravedlivý rozdělení, že jo? No, není. No a potom můžete udělat tak, že najednou červení vyhrájou třikrát, modří jenom dvakrát. A zase je to oproti tomu poměru jinak. No prostě vidíte, že se s tím dá čarovat docela hezky. No a vzniká s tím potom ve společnosti spousta jako zlé krve, ale tím, že u nás je ten poměrný systém, takže když někdo vyhraje 101 k 99, tak to není o tom, že ten druhý není slyšet. Když to v USA to je tak, že na volbu prezidenta ten, kdo vyhrál třeba i o procento, dostává všechny mandáty, což tam potom vypustí celoslušní diskuze.
No, tady je to vlastně, co už jsem říkal, že vlastně u nás je problém, že Karlovarský kraj má jenom 300 tisíc obyvatel a Středočeský má 1 400 000. Že oni to pak se to dělá tak, že každý ten kraj dostane jiný počet mandátů. No, ale zase se to dá vnímat jako určitý druh nespravedlnosti. Takže tady znovu ještě vlastně ten rozdíl. Když se podíváte, už se k tomu blížíme, 78, dostali by ten nejsilnější 67. Můžeme polemizovat, co je důležitější, aby ta strana, která vyhraje, dostala víc mandátů, protože jí věří nejvíc lidí a tudíž, aby měla větší šanci sestavit vládu, anebo sice tahle strana je malá, ale proč by měla dostat méně mandátů jenom kvůli tomu, že je menší. Ty lidi řekli, že chcou, aby je zastupovala. Tohle nechci řešit, chci se držet čistě technické části stránky věci, protože na to by mi 10 minut nestačilo určitě. A výsledek by byl spíš tam na prezentaci, kterou zvěděl ty v cvičení. No, já jsem kdysi dávno použil na podobný problém program, který se jmenuje Autoregistry. Je vyvíjen Kevinem Bassem už od roku 2013, takže ten algoritmus a ten program na ten výpočet jsem nepoužil svůj, ale použil jsem, co vytvořil Kevin Bass. A vlastně celý ten program používá genetické algoritmy, je to standardizovaná knihovna z Apache Commons MAV, tam je to přímo jako genetický algoritmus jako jedna část té knihovny. No a tam jsem schopen tomu programu zadat, že chci, aby mi vytvořil 14 krajů a aby každý ten, a on potom skládá z těch volebních okrsků ty kraje, ty volební obvody tak, aby každý ten vytvořený polygon, ten volební obvod, aby měl stejný počet voličů. Víceméně ten algoritmus to zvládne pro Českou republiku tak, že jsou rozdíly v desítkách lidí nebo v nižších stovkách. No, postup je automatizovaný, zcela náhodný, díky tomu, že je to genetický algoritmus, ale není místo pro gerrymandering, ale dokážu si velmi lehce představit, že pokud bych tohle někomu ukázal, takže budu obviněný z gerrymanderingu, tak do 2 sekund, když mu zjistí, že je to pro něho nevýhodný. No, takhle vypadá ten program, vlastně tohle je po 700 iteracích. Není to úplně na začátku, je to úplně náhodně rozvolený, vytvoří se ti chromozomy a pak se postupně další a další populací dochází k tomu, že se vybírají lepší a lepší řešení z toho stavového prostoru, který je prostě strašně velký na to, aby se prošel celý. Chápu to tak, že ty jednotlivé barvy jsou vždycky ten jeden obvod? Ano, to je jeden volební kraj, nebo ten obvod volební. Takže je to nespojitý? Zatím, tohle je 700 iterací, až se dostaneme k nějakým 15-20 tisícím iteracím, tak se dostaneme do tohoto stavu. Takže tohle jsou jedna z variant mnou vyšlechtěných algoritmů. Bílý jsou vojenský věci, ano. A tam teda volit nesmí, ano? Tam nikdo nebydlí. Ti, co tam bydlí, už odjeli. No a takže tohle, když se podíváte, tady to fialový, to není Praha. Tady vlastně Praha je trošku víc takhle doleva, na západ. A je takhle rozdělená mezi tři a vlastně vidíte, že to tak nějak jako moc nepřipomíná ty volební obvody, které jsme měli teď, ale je to spravedlivý. Takže teď jsem to, ty černé polygony, to jsou současné volební obvody v České republice, jsou to kraje České republiky. A jako nepovažoval bych to za něco, co by mělo být neměný, ale vidíte, tady je Praha vlastně trochu je rozházená do třech, díky tomu, že tam hodně lidí. Stejně všichni Pražáci jsou teďka v úvale. No, jo, no, je to posunutý na východ. A tady potom ještě vidíte takový ty malý čárček, to jsou vlastně ty volební okrsky. Co jsem chtěl ukázat, že je to opravdu složený, že ten algoritmus funguje na těch volebních okrscích, na těch malých elementárních polygonech, kterých je necelých 15 000, 14 700 nějaký drobný. A z nich ten algoritmus to prostě skládá. Co na tom algoritmu tlačí?
tlačí ty, jako tu spojitost, že jo? Ta fitness funkce, že oni, vlastně pokud jich máš víc, který jsou u sebe, tak má ten jedinec má větší šanci na přežití do další populace. Jo. Jsou prostě jako ty znaky pro přežití. No a tady je potom ještě druhou variantu, kterou jsem vlastně vykřížil na jiném počítači. Já přesně nevím, jak dlouho to trvalo, já jsem to vždycky pustil večer a ráno jsem k tomu došel. Doufal jsem, že notebook se mi neuvaří a že počítač to zvládne vždycky. Takže tohle je druhá varianta, takže vidíte, že jako nějaký ty znaky společný to má, ale je to jiný, není to stejný. Takže každý ten výpočet proběhne jinak. No a algoritmy vlastně jak fungují, tak tam už jsem to říkal, že vlastně ta fitness funkce, musí se to celé zakódovat do chromozomu a pak se kříží, mutuje a vlastně to křížení se snaží vyšlechtit ze dvou dobrých kousků ještě lepší a mutace se vás snaží dostat z nějakého lokálního minima, ale nikdy prostě to optimum nezjistíte, nebudete vědět, ale snažíte se k němu přibližovat. Když se pojádáte do té mapy, tak tady pořád nějaký cancourky jsou, které tři vaše udělat. Ale je to prostě automatizovaný proces. No a pak asi je potřeba použít to, co říkal Lukáš, ta argumentaci, aby třeba tohle jednou se dalo takhle použít. No. Zatím Kevin Bass není v USA, kde je to mnohem výbušnější téma, neuspěl. To je všechno.